A právě ta obměna ministrů je i naše dnešní hlavní téma. Lež má možná krátké nohy, ale za to má pěkně dlouhé prsty. Jan Blatný se to dozvěděl včera večer, krátce poté, kdy představil rozvolnění po nouzovém stavu. Na úřad vlády si ho zavolal Andrej Babiš a řekl mu, že ve funkci končí. Ano, je tady jaro, všechno kvete a tak to chce nějakého jarního ministra zdravotnictví. Jan Blatný prostě tak nějak patří ke škaredému počasí. Už jenom jeho obličej v člověku vyvolává melancholické pocity, touhu doma tiše štkát, zatímco venku prší. Což bylo taky to jediné, co jsme poslední měsíce měli povolené dělat. Oproti tomu, koukejte na tohle vysmáté sluníčko. Tomuto rozvolňování vyloženě tryská z očí. Než si však Petra Arenbergera pořádně probereme v naší nové rubrice, je na místě dát Janu Blatnému důstojné zbohem. Při rozhovoru, který jsme měli, to bylo spíše opravdu o vzájemné možnosti spolupráce a o politických otázkách a tam se k tomu dál vyjadřovat nechci. Ano, záznam samotného rozhovoru, kde se Andrej Babiš baví s Janem Blatným o vzájemné možnosti spolupráce a o politických otázkách, vám přinášíme zde. Zajímalo by mě, jestli Blatný své působení alespoň nějak shrnul. O svých chybách dnes dopoledne mluvit nechtěl. Připustil ale, že vláda neměla před Vánoci rychle rozvolňovat. Jsme v prosinci před Vánoci neměli k dispozici informace o tom, že už je zde poměrně všudy přítomná britská mutace. Ano, Blatnému ujela britská mutace a tak teď musí zmizet po anglicku. Že nechce mluvit o svých chybách, asi chápu, protože je otázka, kolik z těch chyb bylo skutečně jeho a kolik z těch kokotin nařídil jeho šéf Andrej Babiš. Pokud bych si ale měl na někoho vsadit, byl by to spíš tenhle. Hody, hody, doprovody, dejte vajce malovaný. Myslím, že se všichni můžeme shodnout, že nejlepší zpráva letošních Velikonoc není očekávané rozvolnění, ale fakt, že toto video nemělo pokračování. Nicméně zpátky k našemu problému. Blatný je fuč, nastala totiž... Odcházející ministr zdravotnictví Jan Blatný se vrátí do fakultní nemocnice v Brně. Bude znovu pracovat jako dětský hematolog. Ještě před polednem prezident na hradě jmenoval jeho nástupce. Nastupujete do funkce ministra zdravotnictví ve velice těžkých dobách. Na což zcela šokovaný Petr Arenberger reagoval. Cože? V těžkých dobách? O tom mi nikdo nic neřekl. Řekni mi více mouder, kouzelný dědečku. Jan Blatný předal Petru Arenbergerovi kancelář ve 2 hodiny odpoledne. Hned poté nový ministr usedl do křesla. Píšu si do diáře. Hlavně si tam napiš, kdy poletíš. Průměrná doba jsou teď asi 2 měsíce. Takže Petr Arenberger dosedl do ministerského křesla. A tudíž je čas na naši novou rubriku Encyklopedie velikánů. V té vám budeme představovat ty nejlepší z nejlepších, které osud přivádí na výsluní veřejného života. A tím dnešním je tedy Petr Arenberger, ředitel fakultní nemocnice Královské Vinohrady. Tady vypadá trochu jako James Bond, kdyby měl povolení zabíjet akorát migrénu a pracoval v lékárně. K agentům však měl blíž spíš z té naší strany, jelikož byl před listopadem členem KSČ a Státní bezpečnost si na něj vedla složku kandidáta tajné spolupráce. Oproti 007 mu také říkali poměrně méně cool přízviskem Kůže. Jeho manželka Monika je zase pověstná kost, alespoň pokud člověk moc nevnímá její googlovací pohled. Přední dermatoložka byla totiž v roce 1989 finalistkou České mis, kde si ji ministr asi vyhlédl pro její hladkou kůži. Jedním z hlavních problémů Blatného byla komunikace. A Arenberger, na rozdíl od něj v mediálním prostoru, není žádný nováček. Je jako lékař často citovaný a umí s novináři dobře pracovat. A pokud má nějaké mezery, všemu teď dovysvětlí Miloš Zeman. Tak, pozvěte hyeny. Veličku jenom. Ano, slovy pozvěte hyeny pozval prezident novináře na ministrovo jmenování. Ale k takovým manýrům se snad Arenberger nebude muset uchylovat. Přišel na ministerstvo hlavně nic nepodělat a slíznout smetanu za
rozvolňování zákazu, jejichž nařízení odsral Blatný. Jako jeho kost v 89. i kůže je tam teď primárně od toho, aby se usmíval a vypadal hezky před kamerou. Tak mu přejme hodně štěstí. A nám všem také. Když o tom tak přemýšlím, po těchto všech událostech je zjevně jasné, že Česká republika je regulérně banánová republika a bude potřebovat nový státní znak. Tak jsme si dovolili navrhnout něco. Dobrý, ne? A nic za to nechceme.